zkus si udělat skluz a mít ruce takhle, no, tak to chytneš. To nejde, že jo? To chytneš vlka, že jo? No tak co? A dvě deci trávy, a dvě deci trávy. Abych získal všechny ruky a byl bych klid. Všechny ruce bys to vlastně. No, že teď Dino, konečně to řekl saj ty, já to tady říkám furt, všechny no, ruky. No, tady furt se říká, jestli mu mám být ruka takhle, takhle, nikdo neví, nikdo se v tom nevyzná, ani oni ani sami rozhodčí nevědět, co je ruka, co není, takže já bych pískal všechny ruky a... No, a, je to ta, já taky, všechny no, ruky. My jsme viděli hodně gólů, penalty a... Zrušil bys offside? No, zrušil. Tak to by tě miloval Petr Klid. Tak si ho pohlídám vzadu, že jo? Tak to ještě dotáhl. To bys mohl ještě nastartovat kariéru. Děkuju, Dino, díky moc, děkuju. Dneska mi je tady dobře ještě.